Ohledně CS2 se o víkendu stal menší problém a Valve se podle mě bojí vydat novou season. A jdeme si říct proč. Valve dneska udělali menší změnu ve SteamDB, ale nic se vlastně nestalo. Včera jsme se bavili o extrémně OP bugu, díky kterému můžete vidět přes zeď a vy jste mi do komentářů psali, že je to opravený. Ale ne, není. Viděl jsem asi 2 videa z dnešního dne, kdy to lidi pořád používají a dokonce mi Lucky Gamer poslal na Discord zprávu, kde psal, že dneska hrál proti hráčovi, který se jmenuje Will, což je vlastně člověk, který jeden z prvních objevil právě tenhle bug. On mi napsal, že ten bug právě využíval a bylo to prej dost vidět. Jako důkaz mi poslal screenshot, no a když jsem se podíval na jeho Steam, tak to byl opravdu on. Tohle není samozřejmě jediný problém v CS2, protože můžete například díky přehazování zbraní v deathmatchi schodit celý server, no a nebo dělat tohle, což už jsem vám ve videu ukazoval. Fletcher Dunn, což je jeden z vývojářů, který pracuje ve Valve, napsal o problému, který se stal okolo společnosti CrowdStrike, protože došlo k masivnímu výpadku po celém světě. A myslím, že jste okolo tohoto tématu někde něco viděli. Tahle věc se pravděpodobně dotkla právě i Valve a CS2, a to možná v tu chvíli, kdy cheatři najednou přestávali dostávat bany za to, že se točí. Dneska a včera jsem viděl několik zpráv a screenshotů o tom, že cheatři zase dostávají bany, takže to vypadá, že tuhle situaci Valve vyřešili docela rychle, ale spoustu cheatrů si samozřejmě pořád dělá, co chce. Vizi napsal na X, že po více jak 5 letech má Team Fortress 2 klid od botů. Tyhle boti jsou samozřejmě taky velký problém v CS2, takže by se něco takovýhle moc rád viděl i tady. Valve už nám dávno měli přidat novou season do premier modu, ale bohužel jsme nedostali zatím vůbec nic a vlastně tady nemáme ani velký update za tenhle měsíc. Ale Thor napsal, že účet CS2 začal sledovat účet, který dělá hudbu, jenomže tohle se stalo dokonce i před pár měsíci, že začali prostě jen tak sledovat účet, který vytváří nějakou hudbu. Respektive minule to byly až 3 účty. Podle mě se Valve chystá vydat nějaký music kity, a to společně samozřejmě s nějakou bednou, stickerkama a možná dalšíma ostatníma věcma, podobně jako nám přidali update, kde byl mod Arms Race. Season 2 by do CS2 měla přijít už brzy a já doufám, že i s novým updatem, jenom Valve musí zatím opravdu vyřešit spoustu věcí, díky kterým by nová season prostě byla o ničem. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi, Vegimu, Premvam Skalovi, Vojtovi a Sneakersovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego.